Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady paní doktorku Lenku Veverkovou a máme tady úžasného kocourka, FIV pozitivního, pana Šlapetku Srdíčkového. Pan Šlapetka zase probíhá údržba kožíšku, dostane zavodnění do kožíšku. Je to kocourek, který má neurologické potíže a trpí na zácpy. V minulosti tady měl svoji kamarádku, takovou životní lásku, paní Šlapetkovou. Ta měla obrovský nádor v houšku a odešla do nebíčka. Pan Šlapetka tam bydlí ve výběhu trojce, teďka sám. Je to takový podivínek, protože on je velice hodný na vyšetřovacím stole, ale když se s ním máme nějakým způsobem kamarádit ve výběhu, no tak to je zcela nemožné. No a já nemám moc možností kocourka natočit, takže si ho natočíme tady na vyšetřovacím stole a pan Šlapetka se drží, posílá vám velké pozdravy a mějte se krásně a zase se vám ozveme s novinkami. Tak.